Čau lidi, zde já z ExtraFan.cz z Chickencraftu a vítejte u dalšího videa. V tomhle videu vám ukážu, jak má vypadat takový provizorní dřevěný baráček. A budete k tomu potřebovat tyto věci. Samozřejmě já jsem v kreativu, takže vy na to budete potřebovat trochu víc věcí. Takže budete potřebovat fence, potom dřevěný dveře, samozřejmě. Potom wooden planky, dřevěné schody, dřevo, tohle a sleby. Takže doufám, že si užijete timelapse, který teď poběží, protože by to bylo pěkně otravný, abyste se koukali na celé to stavění. A já vám k tomu dám nějakou hudbu. No a pak se zase uvidíme na konci timelapsu, takže zatím čau. Jsem zpátky a tohle je takový ten baráček. Můžete si ho vevnitř jakkoliv osvětlit, to je jedno, nebo si udělejte okna. Já jsem ho udělal zatím jen takhle. Vevnitř to vypadá nějak takhle. A sakra, no tak si mi povedlo. No a tak. Tohle by bylo z dnešního dílu všechno a já se s vámi loučím a čau.